Jednomu je 19 let. Neměl jsem nikdy kouče na bruslení. Druhému 630. Po tom tréninku to bylo náročné. Do finále disciplíny rychlost se dostali Radovan Pavlík a Martin Adamský. Tohle metr živek stralize pořád. Jak dopadl na ledě souboj generací? Mladíček proti zkušenému Mazákovi. Vítěz zajel fantastický čas. Podívejte se na finále disciplíny rychlost na Hokejka TV.